Dětskou klinikou v Olomoucké fakultní nemocnici se nese vůně jehličí, vosku, skořice či perníčků. Spousta dobrovolníků se dala do práce. Výsledkem jsou takovéto originální adventní věnce, věnečky a dekorace. Ty pak zpříjemní vánoční atmosféru domova lidem, kteří si je koupí. Výtěžek poslouží nejen k potěše onkologicky nemocných dětí, ale také k pomoci jejich rodinám v těžké sociální situaci. Ta myšlenka byla taková, že jsme chtěli našim pacientům na hematoonkologickém oddělení vlastně dopřát nějaké dárky a pomoc a potěšení, které třeba si z různých důvodů nemůžou dovolit rodiče. Přišel jsem si vyrobit jako i pro sebe a jeden i na prodej věnec. Letošní věncování je už 24. Ruku k dílu každoročně přikládají nejen bývalí i současní dětští pacienti, ale i jejich rodiče, personál kliniky, kamarádi, profesionální floristé nebo studenti středních škol. 600 zelených korpusů letos nachystala parta dobrovolníků až z Ostravy Petřkovic. Věnečky se prodávají, myslím si, že pěkně, jsou každým rokem hezčí. Je to poznat, že už 24. rokem na tom makáme. Loni prodej věnců vynesl přes 150 tisíc korun. Hotové výrobky si mohou zájemci koupit v galerii v přízemí kliniky do 25. listopadu. Tam jsou také k dostání tyto pryšce nádherné, tedy vánoční hvězdy. Už po 25. Věděli jsme, že lidi si tu vánoční hvězdu kupují, proto jsme se rozhodli, že si budeme tu vánoční hvězdu takhle pěstovat pro sebe. Hvězdu získáváme tady od nás v Olomouci ve Florcentru, pěstují pro nás, přímo pro nás, až 59 tisíc kusů vánočních hvězd. V loňském roce se po celé republice podařilo vybrat neuvěřitelných více než 3,5 milionu korun za 56 550 prodaných květin. Z výtěžku šance financuje například ozdravné pobyty, volnočasové nebo vzdělávací aktivity nemocných dětí.